Takže čau, já vás vítám u prvního Let's Play ze hry Need for Speed World a jsem tu s Tomem. Ahoj! A jezdíme tady prostě v Need for Speed a děláme kraviny. A já mám teda auto, co mám za auto? Teď mi vypadlo to slovo. Jo, Pontiac Solstice Gixxer, nebo jak se jmenuje. A Tom má... Infinity. No, Infinity. A nějaký číslo. Takže my někam jedem. Takový divný auto. Já nebo ty? Já ti dohodím, zajdi. Takhle, to byl tebe. Ujedeme se, please. Kdo jsi? A sakra. Sakra. Kde seš? To bylo ještě z toho. Já jdu za tebou. To stejně auto jako máš ty. Kdo? Pontiaca. Kdo? A jo, tady. To je opičák. Sakra. Kde jsi? To bylo se to z deštíku. Já tě nevidím. Jo, počkej, už tě nevidím. Jo, tady seš, teď si kolem mě projel. A už tě zase nevidím, jo, už tě zase vidím. Jo. Sakra, kde jsi? Za tebou. A jedu za tebou. Aj karamba. Třičují se jdou, vrantě za sebou. Čvachtají si blátem, cestou na cestou. A díky, nemusí. Máš nějaký rozbitý dveře, nemyslíš? To jsou hodiny. Počkej, já taky. Ale nějak mi to nejde. Nějak vůbec mi to nejde. Jo, už se mi točí hlava z toho, jak na to koukám. Nedáme si nějaký závod? Tak jo! Počkej, Právě hraješ 56 sekund, ale to je jedno. To buď můžeme blbnout, nebo je se normální závod. Je to úplně jedno. Tak kde jsi? Já jsem si teďka portnul a přizvu tě do toho závoda. OK. A jinak, Tom je level 16 a jsem 21. Přesně tak, no. Já jsem tak půl a 3/4. Sakra jsem to dal. A já jsem tak 0 až 5. Tak počkej, já se k tobě portnu. Teda portnu. Přizvu. No OK. Invite to Ace. Enter. A jdeme na to. Ještě ne, až za 20 sekund. To roztočíme trošku. Jako tak ten. Marečku? To jdeme to, prosím. Já nemůžu, je daleko. Sotva 2 metry, to mě chceš zabít? Bohužel, jo. Ty máš vytunění. 2, 1, 2. Já mám na to tetování, co? Jo, ty máš tetování. Vidíte to super. Tetování? Jo, tetování. Na tom měli místě. Vidíte naše... Už nemůžete vidět naše tetování, proto je to velice neprofesionální. Počkej, my jsme začali... Počkej, zajíci. Počkej, takže Ty utíkáš. blbneme, anebo jedeme Ale normálně? ty počkej, já ti něco udělám. Jestli mi dáš traffic mane, tak já se zavraždím. Ty zajochu. Ne! Ty jsi... Jau! To jsme potřebovali auto. To jsi neměl dělat. Hele, auto. Ježišmarja. Jsem tu ale řidič. Ne, vedle předjíždí. Jo. Jsem první. Teď uvidíš názorný výbuch planety. Teda Ježišmarja, to jsi mě předělal. Skoro. Ježišmarja, prostě on má štít. Sakra.
Kde seš? Trabant. You are an idiot. Tome, věřil by si, že už točíme 4 nebo 5 minut. No, Já taky ne. ale nevěřím v nic, takže to je jedno. Dinosaurus. Jo. Dinosaurus spadnul. Něk. Ty jsi do toho naboural? Jo. Ty jsi vytratil ty prachy. Kdo ty? Ty jsi viděl to na ty prachy na zemi. Teďkon. No, sakra. Jo. Mi nějak utek. Já čekám, že cílí. Kdo byl první? Ty. Jenom 2 koruny a 258, to jste se přemohli. Tak jo, jdeme zase. Teď to budou demoliční derby. Hej, ale počkej, my jsme už točíme 6 minut. Nebo já teď nevím, v kolik jsme začínali. 7 minut dokonce. A naše video může mít maximálně 15 minut. Takže ještě chvíli musíme jenom. Ještě 8 minut. Protože my ještě nemáme jako moc videí, takže YouTube na to nepovolí víc než 15 minut. YouTube, nesnáším tě. 59. Už jen nevím kolik minut. Počkej, v kolik máme teda končit? Když jsme začínali v 52. 52. Já jsem motivovaný. No, vlastně nemohlo. Ty už tam nejsi. My si jdeme do safe houseu. Teď se mi to nějak sekalo. Bůh textur. Boogie textur. Ale ne, opět se ty jedeme mělej. Ty se opět po Gogovi. Dej se na to. Já ti přizvu do takového dobrýho. Tak musí dát to něco na P. Ne, musí dát něco na P, to začíná, já teď se nemůžu vzpomenout. Je to, myslím, druhý. Máš dals? Já mám levý. Private match. No jo, asi jo. A tam si mě najdi, klikni na mě pravým, dej invite to race. Invite group a potom? Ne. Potom dej VF friend list, nebo jak to tam je. A tam si mě najdi, klikni na mě pravým a dej invite to race. Já jsem to promačknul tohoto private match. Aha. Kriminál. No teď jo, private match dej. A potom dej open friend list. A vyber si mě, dej pravý a invite to race a dej entry lobby. Enter lobby? Jo. A mně se nic nestalo, ale. Nevím. Tak to zkus ještě jednou. Mhm. Kolik je? No, tak to bude asi poslední závod, protože už točíme 10 minut skoro. Aha. No, už teďkon 10 minut, no. Takže ještě můžeme 5 minut, takže do 20:27. Ale my to ukončíme takové 20:26, aby jsme to nějak překročili a pak by to tam nešlo nahrát. Jo, to já tě nedávidím. Já nám ještě udělám intro, který už možná bude v tomhle videu.
Ne, ale nevím, Davey. Nějak se nám přitučnil, Dave. Tak super. Jo, já už mám taky ten diamant druhý. Mně už to taky jde. Ty jede mrňavej. Teď jsem málem napadl do auta. Já ti zablokoval trafik, Manet, víš? Akorát to. Na to je takový štít. Jsem čarovný. Jdem do sprchy. Jsem čarovný. No, já jsem to napadl do textury. No, tady se pinkám, no. Jo. Já právě naboural do auta. No tak ty jsi aspoň dřív než já. Já jsem teprve před cílem. Mám na tebe počkat? Opravdu. Drifting! Wee! Čekám zajíci. Ale asi se nedočkám. To my už máme jenom 2 minuty. Tak pojď, já na tebe čekám. To kde jsi? A jedem. Už jenom 2 minuty. To musíme... Ježišmarja, on je předjel. Což ale jeli mám. Ty jeli mám. Hihihi. Ty seš ale štěsťák. A pak, že máš pomalý auto. Mám. Ty jsi rychlejší než já. To málo. A ono už je 5, tak už to asi ukončíme. Takže my se s váma rozloučíme, takže čau. Čau.